OK, let's go, chalani. Ralfe, Ralfe, to je Tom. No. Já jsem tady, no. Já jsem tady. Speciální streamec, jo, říkáš. No, Tom jeho vyndej dvakrát pro plesky. Oh, shit. Here we go again. Akorát jsem nevypl to podlahový topení. Ne, mi to spadlo. Kdo vykročil? Do prdele, já jsem to celý dojebal. Tak jseš úplnej čura! Yes, ty pičo, yes. Hej, ty jsi to jinak vychytal, kamaráde. Nice. To je v klidu, když nejlepší, jak jsem jel do Maďarska a kolega. Říkám, víš, co to je cintory? Ty vole, jasně, proč bych ještě, abych to neviděl, to je kostel. Říkám, ty nebylo, to je hřbitov, vole. Že tenkrát, že vole, že koupili nějaký fakt dobrý super pivo za dobrou cenu. A že to pili, víš, že už měli v sobě dvě, tři. A že na tátu, no a dej si taky a tátu, no kafe, ne, teda pivo nepiju, ale co to pijete? A dej prý, hej chlapi, víte, že to je ale pito? Cože, to není možný, že by to bylo pito? Já mám už sobě tři piva, cítím se celkem navrdaný. Oni si koupili pita. Úplně jak to. Cože? Savko, když se stydí před první přítelkyní při koitusu. Savko, dáš to dolů? Dvě, kam jedeš, ty čuráku? Co to kurva je? Ne. Měla mě Tyrannosaurus sex, vole. Zára chlapci. Ne, já jsem si to celý rozkutal! Špíral merch. Já jsem si to celý rozprcal, hoši. Prej, Milane, alkohol za volant nepatří, tak si ho dej prosím tě za sedačku, jo. Ty vole, ono to je, pičo, ty vole, to je farming, vole, vypíčený, buď ti hydraulika jde dolů, nebo ti to furt jde dopředu, vole. Já to prcám, ty vole, hlavně, že farming 22, pičo, vole, revoluční hra ve farmaření, vole, možná tak, pičo, v psychice, vole. Ty seš vemeno, puš mě tam, ty vole. Zlatý třináctky, ty vole. Počkej, drž piču. Hodně pod tlakem. Ježiš, co tady Ježiši Maria, co jsi to koupil za vrtku? Já jsem tady nekoupil, já jsem si to půjčil, abych udělal zakázku. Co to kurva je? Milene, mám otázku, no taky napiš. Napiš to dole do komentu. Jestli napíše, jestli napíše. Nevím. Neřekneš pravdu, vy čuráci zvadlí, ty vole. Počkej, ale tady tak, ty tak včera mě Savka vymrdal. Že poslal jsem svým přítelovi fotku svojich vagíny. A on mi odepsal, jestli se tě v tom kebabu, tak mi vem taky. Viděl, a tam to Mario, vole. Co to? Prej, poznejte. Savko? Opravdový no. PlayStation 5 já, to Já jsem tady seděl, ono to nebylo, explodovalo! Já to vůbec neznám, vole. Proč je tohle normálně ten traktor sám přidá a jede do píči, no teď jo, teď já jsem si ho říkal, ty jsi by to nevěřil. To jsem mi tady jedna logika, vole, to je úplně dovolená. Ale nemusíš povolit. To je kreten. To je kreten, neříkám. Ježiš, tak se... To je jako i kreten ten kluk, vole. Hoďte mu tam ty followery! Helej, vole, kurva! Já čekám na tebe, koukej tvojí sex! Ty jste, vole! Ty tvojí sex divokých vajec! To je fyzika, ty vole, vidíš to, Savko? Ty vole, vem radlici a nahraň to tam, vole. Savko, tak ale nečuma, sbírej to! Nevřine do píči, ty vole! A jo. Ježíš, to je kus kokota! Je! No, a je vysypáno, vole. Ani nemusíš nikam jezdit, vole. Počkej, Hoši, já to nevidím, je crashnul internet asi, vole. Dovačky. Jo, vysyp to, Savko, neser se s tím. Já jsem už, no. To je tíž sám pro balíky, jo, protože stejně nestíhá nakladat ani mě, vole. Vole. Kdo?
Ty vole, asi nedopíči. Savku, ty se uklidni, vole. Kurva, vole, zasraný balík, vole. Jsi jak fosílie, vole. Kde je Savka, jí potřebat. A dnešní farmingy 78, to už jsou sračky oproti tomu, co jsme hráli my. Co si, no, jsou tam ty balíky furt na píču. Ano, otče. Hey, jo, sice už to máte ve VR-ku, sice už se vám práší do pokoje, když podmítáte, ale stejně. Prostě jednoduše řečeno čuchu ke kundám a už ho farmingy nezajímali. Je debil. To bylo džire, kurva. Ne, oku, tam normálně to stylo jako, že tam bylo pár no, prostě píči. Traktorů, jo, oficiálně. Kurva, tam má nějaký moc z toho moc kamarády v chatu, vole. Ne. Jo. Boteky k mrkva. Já to radši nesleduju. Ale no hoši, bylo totiž tady zvodvozor. Zase nějaké spiknutí proti Milanovi. Ty, kundi! 350. Cože? Tak to je dobrý, vole. Jak to, že mu dáte... To je ta kačina, no. Jak to, že mu dáte 50, vole, a mě rovnou 5 nebo 4, vole. Hnedka řeknu, kam se to bude vozit, a tím se vůbec nepřed. Savko, ty kundo! Je lepší. jak otočili, vole, dostali strach. Ach jo. Já se je napiju. Vochlasta. Co to kurva je? Má to kolizi? Má. Tak jsi úplnej čurák! Tyhle ten Milan smrdí až přes Discord, ty vole, to je hrozný. Kucí pod na jamu, mám menší problém. Ježiši Mari! Jaj, už je to tady. Přepni se, vole. Hej, pálte, že se mi to stalo taky. Jo. Jo, jedeš úplně špatně. Ne, kurva! Cože? Co to bude horší? Moment, ještě nepřišly výsledky. Od doktora. Echter, Mengel, o co? Doktor, jak? No ináč, to je zase novinka. Jak si tu všetci robili srandu z mojej grafiky, že som ju utavil, tak ja som ju vážne utavil. Dneska, že si stáva zahraje. Zahraje teraz na najnižšie detaily, lebo mi to nechcel rozbehnúť kom. Obejč. No? Čiže bude 400 lík, když sa zase ukáže na webce na hej. No, a potom už to nebude nikdo. Teda nemá čas furt. Mě už ty 4 roky slibuje, že přijede, vole. Já, Savko, taky jednou přijedu, jenže to jednou zavřou v okresí, pak je otevřou, pak nebude čas, pak budou moc otevřený, že nebudou moc projet tou oktávkou. Pak bude sníh, vole. Je, já se narazil do pluhu, kurva, kouká do chatu, vole, já jsem narafal. Ježiš, to je hej, nechte ten pluh na pokoj, vy ho furt jeho převracíte. Bude YouTube na káry. Je, mě už je nebalí, do p***a. Co je, ty vole? Ten Savko, to víte, to vychází, problém. Vychází, čo to vychá, ty vole. Iba, a ty vole, to je jak pucle, ty vole. Oh, přesně, to je jak pucle, uchu. Jaký... Tom víc. Kurva, auto jebané. Ale vidíš, já jsem tohle přejel mrtvou srnku rotačkou. Tak to chce odvahu, pičo, to musel jít to... Já jsem mohl... A ta pšenica už sype trošku líp, co? Já jsem přejel psa. Ježiš, ty jsi to utopil. Neutopil, vole, já jsem to. Já tak. Nějak furt jsme se k tomu jak nedostali. Ne, nesekej se internete, kurva. Jo. To je píčovina. Moho, Milan leží a bára, mu ho drží, ve. Kurva, jaká bára. Co? Drž. Víte, proč čarodějnice, když letí na košetí, tak nemá kalhotky, aby se jí to líp zachytlo? Ježiš, to jsem to zboural. Savku, ty seš nejvíc na vrtky tady od nás, asi očividně. Hej, ty vole, my jsme ještě jde začali, už fail. To zboural. Počkej, hypni do něho, vole, tady jsou ještě takový ten styl, vole, že to do něho šlo hypat, víš? Ne, já tam budu první! Ne, já tam budu první! Ty kurvo! Já to chci.
Garanta. Jo, no, ne, jo, Granda, ne, tak to... Tak toho má taky pěkný... A je, už zase položil kokot. Chutil ho 2 hodiny, jo. Yeah. To je demen. Ale a dal to... Je, do píči. Tak dostaneme pri tej verzii, že zase...